Jsou výborný. Dámy a pánové, Australian Everex Carlo Colucci. Moc krát děkujeme za úžasnou prezentaci vašich nových kolekcí. Díky moc, děkujeme taky všem reklamním partnerům a budeme se loučit ještě možná. Zatleskněte pro ně. Dobře, děkuju moc krát. Všichni si to zaslouží, to co určitě, možná jste mezi dnešními modelkami a modely poznali i některé známé tváře, ať už to byla Zuzka Rosáková nebo Zuzka Bělohorcová, taktéž samotnou choreografku dnešní show Ivu Crkalovou jste mohli vidět, no a mezi muži jste možná viděli i hráče Kopané neboli fotbalisty Honzu Reska, Michala Polebu a další. Samozřejmě, že vás zvu teď všechny nejenom na dobré pití, ale i na malé pohoštění. No a všem reklamním partnerům ještě jednou moc krát děkujeme. Je to úplně všechno, co tady mám. Desky jsou prázdné. To znamená, že pohoštění už se blíží. Ovšem, teď ještě přichází jedna dáma. Na úplný závěr jeden poslední bonbon z bonboniéry. Mějte se moc hezky, děkuju vám za pozornost a přichází Klára Kolomazníková. Dobrý večer!